připojíme se na hru Tower Defense, kterou máme v popisku videa. Nyní tadyhle si počkáme, až se nám to načte, a potom tadyhle dáme cílem. A nyní si jakože bonus ukážeme i taky, tadyhle máme sice to vejce, ale taky si ukážeme jako bonus pár kódů, který by se nám mohly hodit. Kódy jsou zobrazeny na obrazovce. Ty kódy samozřejmě já nemám, protože já nejsem tak dobrý, ale pokud tohle už někdo hraje, tak se mu určitě budou hodit. Dále potom půjdeme tadyhle od té kašny, budeme hledat event a potom se tam připojíme. To nás potom musíme vejít do nějakého výtahu, který nás potom teleportuje do jiné hry, kde budeme muset přežít. A nyní, když nás to potom teleportne, tak potom tadyhle budu muset dělat nějaké věci, aby jsme mohli přežít. Je to totiž něco jako když tadyhle pod té zemi chodí prostě nějaké různé postavičky a my je potom musíme totiž zabít, aby nepřekročili a nedošli k nám do domečku nebo do té druhé jeskyně a tak dále. Funguje to tak, že prostě jenom klikneme dolů na postavičku a můžeme ji sem vložit a taky je, hra podporuje i mobilní verzi, která je, myslím si, že je o někud lepší a to si právě ukážeme. A co tady musíme udělat, tak je přežít do z té úrovně, kde potom dostaneme Barges Aven, budeme toto. A pokud umřeme dříve, prostě když se nám postavičky dostanou do té druhé jeskyně, tak potom se nám uberou životy, kterých máme 100 a potom nás to vyhodí ze hry a prohrajeme.
A nyní potom, když jsme v 10. úrovni, tak musíme přežít tuto Evil Duck, která se potom spavne a potom dostaneme event. A jak vidíte, když jsme to dodělali, tak jsme dostali Bugis Average a event máme hotový. A nyní se podíváme, jak to vypadá na našem avataru.